Výborně, Volta, dobrý balón. Kolego! No! Jo! Nevadí, nevadí, nevadí! Dobře, Ještě! Šanci potřebuju. A ne, dáš, dostaneš. Přestali jsme pracovat, jeden, jeden! Pojď, pojď! A kdo? Podobapna! Ale
Hrajeme, hej, hej, zase. Najdou na nás. Tak moc si ukázal. On kde je, Matěj? On kde je? On kde je? On kde je? On záda. Za sebou, za sebou. Pojď mu. Jdu, kde je kubok, jdu, jdu. Lajna, tak. Tak. Lajna, lajna. Pojď tam nahoru, za ně! Pojď tam, hej, hej,
Hlavně jako to vypadá, kdyby... Já vidím, že by ti nenapadlo, jako víš, že to udělal kvůli spíš něčemu, kvůli práci. No, no, asi. No, vypadá, kvůli míč. No, vypadá, vole, jak když ho právě pustili z Baldicu. Ale mám cigarety, no, jsem to asi zodpovědně, zodpovědně! Dostane! Tady vej, tady takhle celý chvíli se podí. Na salo. Ono tak ono. Počkej, to je sranda, ne? Není, tak snad ten humor už znáš, ne, ode mě.
On tady bude taky všude platit, ale... Cože? Že tady bude všude platit, ale taky. No to ne, no, ale tak... 300, tak no, nejmíň. No, a je to. Je ono. Jsou ty šance tady, vole. No, to je ono, no. Počí, pojíra,
Samé, Samé, pojď na svoje, Samé, Samé! To oni nemají na střídání, jich je jenom 11. Sporvej se trochu! Lukáši, to je to, co říkám. To říkám tady už rok, vole. Pojď se ty frajery, vole. Už tě nesem. Potřebujeme hrát. Ty kluci tě hledaj, ty o tebe. Pojďte, pojď rád, pojď. Proto tě hledaj, aby si ten balón ještě dostal. Ale ne, že budeš stát v offsideu. Ty nikdo nepočítá. Pojď. Dobře, Zajdo! Dobrý, ale pojďte, posuním to, nevěstavím se tady, má co zůstaň! Tak, Láďo, pojď na tělo! Pojď tam, pojď mu, hraj, Láďo! Tak, hraj ještě, pojď, pojď, proti! Pojď na lze, na lze! Pojď, jsme si tady, Kubánec! Štěpánku, já vím, no, ale může i 20. No. Tady to bylo! Ty vole. No, tak ale tam byli dva metry předem, že jo, tam si musí dát tělo, že jo. Thank you.
nepomůžou, ale takhle tam nemůžeme. Takže to není tak hodně, že je to tak hodně. Ale, a bude. Díky, Jeldo, díky za zprávu. To jsi mi udělal radost. Fak, ale, že to byl koněr. Když je to koněr, tak je to dobrý. Protáhni tu zeď! Protáhni tu zeď! Vyděkni si! Protáhni tu zeď! Pane kameramene, zaberte to další gol roku, prosím vás. Jo, on to ne, on se pak na to bude chtít koukat, jde to jinam. To trefuje, jako předtím, ale nevím, jestli se to muselo povedlo. Škoda, udělal to dobře, dobře, dobrá myšlenka, dáme! Když teď už udělal to, ten se nevrátil. Hoj, jdeme znovu! Hoj to ještě zkusit! Hajno, najdi vás, pojď! Máš balón, pojď! Pojď! Piči. Vašo, rád, vašo, piči. Rád, Mišo. Andrej, dělo. Lajna, lajna. Lajna, lajna. Lajna. Petáňo. Hledo. Tož to, tož to, sám. Ty vole. Lajna. Lajna, Marti, Marti, do sebe. Lajna, lajna. Hendo, pošli to tady tomu Káčovi. Hoj, hoj, zabojuj! Tak, dobře. Jdeme, kluci, ještě najdí se. Pojďme, pojďme, Kouča, běž to rozhodnout. No. Samé. Poci jedno. Jezdíme. Krado. Koča, bojovat, jo, ne, zbytečně ne, žádný skrytý prostor. Podrží, ale hraj, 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 on se dostane, hraj. Dobře, výborně. Vybráno! Zára, jo, pozor, Zára. Udělej chybu, udělej chybu! Udělej chybu! A teď to třikrát zesral Michal za sebou. No. No třikrát za sebou to zajebal. Strany, ale. Ale to je na obě strany. To je na obě strany. Pojď to tam zamíchat!
No, no, ty, no, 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 protože to nemá pod kontrolou, to je rozhodčí, no. Dobře! Ale Ambry. Ambry už do něj, tady jde ty dvojky. Ambry, no. Dlouhý balony špatný nemají, jo. Takový trénoval se je hejbe, no. To je znát, no. Měl jinýho Milana. Já neříkám, neříkám, aby ho zmastil, ne, přece. Ale on tam běh, on tam šel. On neběžil proti mě, on co by dělal. Nechme to mu. Dalej, Hendo, pojď ještě, Hendo! Rozčetek, Meslu! No chce jenžka. Ještě bude veselý těch pět minut. Takže penalta, ne? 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 Takže penalta, ne
Beto! Vytáhni se nahoru! Robine! Svým zájmům by měl, bo to, to absolutně dneska nezvládl. Ale
Hezky.